se Gabriela Premusová a tento díl se bude točit kolem botiček, proto stojím v našem botičkovém království, kde můžete potkat značku Hispanitas a nově také značku Lody, která je vyrobena ve Španělsku, ale my si o ní povíme něco později a dalším tématem dnešního dílu bude, jak sladit botu a s čepicí, rukavicemi a šálou a proč je to v outfitech výhodné, takže se určitě dozvíte pár stylingových a stylistických tipů, triků a rad. Čepice je důležitou součástí zimního šatníku a samozřejmě, že většinou máte tendence ladit čepice k vaší bundě, kabátku nebo nějakému svrchníku. Ano, je to fajn, ale ve chvíli, kdy si uvědomíme, že začátek a konec postavy je v podstatě hlava a nohy, tak si můžeme vytvořit efekt, kde doprostřed můžete dát cokoliv, jakýkoliv myšmaš, ale když sjednotíte hlavu a boty ve stejném odstínu nebo tónu, vždy to bude fungovat skvěle. A na mě už můžete vidět něco, co jen tak neuvidíte, teď se nelekejte, ale tady se dá prostě bambule oddělat. Jsou to báječné čepice, které aktuálně najdete na www.legabriela.cz. Mám na sobě čepici, která udělá velikou radost ženám, které nosí právě hodně černé vrchní díly a říkají si, že černá je fajn, ale chtěli by trošičku něco změnit. Stačí potom namalovat ústa červenou rtěnkou, nechat červenou na hlavě a spodní díl už klidně může zůstat právě v té černé. Novinka, která se tam aktuálně teď na našem webu objeví, jsou tyhle ty přenádherné Hispanitas botky. Já si myslím, že tento jezdecký styl určitě pochopíte, máte v šatnicích, milujete, je výborný k oversize kabátkům. A nebo jako absolutní must have a novinka, která nám přijala teprve včera, tak je tato šněrovací botička, která je samozřejmě na zip, ale co je na ní tak zajímavého, tak je rozhodně přední partie lakovaná kůže, zbytek klasická useň a to vytváří na té botě nějaké vzrušení, něco, co prostě chcete nosit. No a zároveň s tou čepicí a bambulí to bude vypadat prostě bezvadně. Takže nezapomínejte sjednocovat to, co máte na hlavě s tím, co máte na nohách. A samozřejmě tady by klidně mohl být bordo kabát a bylo by to v pořádku. Mohl by tady být šedý kabát a mohlo by to být v pořádku. Takže nezapomínejme přikoupit čepice také na to, co si obujete na nožky. Pro ženy milující eleganci a francouzský šarm tady je báječný baret. Hned ve dvou barvičkách. Je to bordo a tady tato nadčasová klasická černá. Milé ženy, co je na něm tak top, je určitě jeho složení. Je to kašmír z velké části, pak je tam příjemný spandex, takže díky tomu se krásně natvaruje na jakoukoliv velikost hlavy. A opět můžete jít do lady looku ve stylu kombinace s černou botičkou, a nebo můžeme začarovat trošičku s černým podpatkem, ale s bordo barvou. Tyto boty zase jistě znáte z našeho webu, už jsou tam nějakých 14 dnů a už jsou téměř vyprodány. Každopádně dělají nádhernou nohu. A jsou to přesně ty boty, které zvládnete, zvednou vás o nějakých 5-6 cm do výšky. Mají teda protiskluzové spodní části, takže opravdu ty boty jsou nejenom krásné, ale také funkční, celokožené, triflou program vevnitř, to znamená odpružení v každém vašem kroku. No a za mě ta bota nádherně prodlužuje nohu a je vhodná jak ke kalhotům, tak také k šatům, na což se teďka aktuálně podíváme. Překrásná kombinace, kdy můžete kombinovat ten černý tmavý podpatek, to zatmavení té boty, ale zároveň si užít takového toho odlesku, metalického odlesku, fialkovo-bordo, veliký komfort, zvedne vás o 5 cm ta bota, vůbec to necítíte, protože jakmile zde máte platformu, tak vlastně jsme na nějakých 3 číslech, což je skvělé. Za mě překrásná barvička právě k bordo, k růžové, k šedé, k černé. Tady je velmi mnoho kombinací a variací, jak nosit tuto překrásnou botu.
Trikolora je taky zajímavá čepička, kde vlastně máme tři barvičky v jednom a můžeme vycházet do outfitu právě z těchto tří barev. Čokoládová bambule, krémová základovka a nejdůležitější barva k obličeji a ta, která vám vlastně bude nasvěcovat ten obličej a bude s ním vlastně v souladu, tak je tady tato. Vždycky čím blíže to obličej, tím je to důležitější barva pro vás dle barevného spektra. A tady tato barvička skvěle ladí k Futuro botám, které nám také přijeli včera a museli jsme vám je hned dát na e-shop. Mimochodem tady už letí náš e-shop dole www.lagabriela.cz, tam najdete tyto krásky. No a za mě jsou to takové ty Futuro boty, které prostě vypadají perfektně, obzvlášť teda v kombinacích s taškou. Pro ty z vás, které rády ladí, tak tady vidíme, že to lazení je ale pouze jenom s tou špičkou, s tou kůží, ten neoprenec zůstává prostě hladký a je to taková velice povedená, i když ladící kombinace. Ladit nemusíme pouze a jenom s obuví, což je takový ten základový trik, to znamená, když mám černou botu, tak mohu mít samozřejmě černou čepici a doprostřed dám hodně barevnou bundu, ale když si koupím potom třeba koňakovou záležitost, tak vědět, že koňakovou čepičku, nějaký vzor s koňakovou nebo černou s hnědou v kombinaci mohu dát právě na hlavu a pak si mohu dovolit třeba šedý kabát a bude to vypadat skvěle. Takže to je jeden tip trik na to, jak kombinovat. No ale my můžeme samozřejmě kombinovat také s kabelkou, takže ano, milé ženy, zamyslete se nad tím, co nosíte za kabelku v zimě, převážně, jestli neměníte každý den kabelku. Nevím, kolik z vás mění každý den kabelku, moc z vás neznám, a většinou si nějakou oblíbíme a tu potom nosíme. Já, kdybych měla už doma tady tuto krásnou Elegu, tak si určitě k ní pořídím právě nějakou takovou čepici, která je v tom tónu. A vidíte, že mám na sobě leoparda, ale krásně se to propojí a dodá to tomu celku takový harmonický efekt. Pojďme se podívat na to, co se stane, když to dáme do černé. Absolutně změní charakter. Jedno oblečení, jiné doplňky, záměrně jsem dala baret, záměrně jsem dala velkou tašku a vidíme, jak se za pomocí těchto delikátních doplňků mění celkový look. Dodám béžovou, je to úplně něco jiného, než když dodám černou. Nádherných botiček, tak já musím ukázat tento skvost. Čokoládová broušená kůže, nádherná mašle, absolutní pohodlí díky gelové vsadce vevnitř, takže každý krůček je odpružen. Opravdu docela dost centimetrů si přidáte tímto podpatkem. Nezdá se to, ale je to až 5,5 cm. Vám přidá tento podpatek, který zmenšuje nohu a zároveň špička protahuje nožky do nebes a zároveň nám tu nohu dělá takovou elegantní, luxusní a tyto lodičky jsou prostě chodivé a my milujeme boty, ve kterých můžete chodit. I díky podrážkám, které vlastně jsou také vhodné do klasického města, tak jak je známe v České republice, že prostě nemáme rovné chodníky, které jsou jako když střelí, ale prostě sem tam musíte tou špičkou na něco našlápnout, něco možná i nakopnout. A právě protože je předsazená ta špička, tak se vám neokupé za 5 vteřin. My milujeme tyhle ty funkční boty a za mě je tahle jako pro popelku v aktuální čokoládové. A to je, milé ženy, opravdová nádhera, ta čokoládová, já se na ní úplně třesu třepu. No a teď už si můžete té celé kolekci pořídit boty. Teď nadchnu všechny milovníky aktuální boty, koně,
nádhera, paráda, ta kůže, která má několik odlesků v bronzovém odstínu až do hluboké čokolády. Perfektní podpatek, opravdu ty boty jsou chodivé, jsou funkční a jsou velice příjemné na noze. Mají tam opět gelový polštářek, takže veškerý váš krok je tlumený a za mě, kdo miluje přírodní tóny, kdo chce osvěžit černou a nebo se třese na tu čokoládovou či bordo, přenádherná, překrásná kombinace. Kdybyste si měli odnést pouze dvě věci z tohoto dílu, tak prosím dbejte na doplňky. Zima není jenom o kabátech a o tom, co dáte do spodního dílu, ale je to o botách, o čepicích, o rukavicích, o šálách a o kabelkách. Takže hlava, co mám na hlavě, sjednotím s nohama, to znamená s botou, a nebo si pohraju hlava s kabelkou. Myslete na to, když si kupujete šály, čepice, rukavice a nebo například boty. To se vám teď poštěstí v plné škále, v plné míře na www.lagabriela.cz a my vám děkujeme za každý váš like, protože každý váš like je důležitý. Je to pro nás obrovská odměna za tu práci, kterou vykonáváme. Každá vaše objednávka je obrovská odměna. Já vám za to ze srdíčka děkuju, protože je to paráda být tady s vámi už vlastně třetí rok takto online. A jestliže nás neodebíráte, tak tady někde bude lítat takové to kolečko, to je ten odběr toho kanálu, tak neváhejte a klikněte na to, protože pro nás je to opět důležité, aby jsme se dostali k většímu, širšímu publiku a mohli jste se bavit s námi, s La Gabrielou, s módou a my se příště uvidíme v sestřihu z přehlídky, která teď bude 15.10. Já se velice těším, protože tam uvidíte nejenom společenské roby, ale uvidíte tam také čokoládovou eleganci, uvidíte ten Denmark, trošičku něčeho přes čáru, něčeho zajímavého, designového. No a já si myslím, že už se všechny těšíme na to, jak to potom celé stvárníme, protože práce je kolem toho hodně, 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 hodně a jsme asi v polovině, takže držte mi palce na ten víkend, abych to tady ještě všechno zvládla a v úterý to v plné parádě předvedeme vám všem, kteří jste si zakoupili vstupenku. Na Češi já tady musím říct, že je vyprodáno, takže opravdu je vyprodáno, do sálu se víc lidí nevejde, není tam povoleno víc lidí, takže bohužel, kdo to zaspal, nějakým způsobem to nedomyslel, tak už se tam nedostane. Každopádně na jaře já věřím, že se zase uvidíme, jak už tradičně, a tím pádem pro vás informace příště, kdo dřív přijde, ten tam jde. A mějte krásný víkend a užijte si ho, protože si myslím, že to je jeden z těch poslednějších, teplejších víkendů, tak běžte někam do přírody a nebo zkuste aspoň trošku relaxovat vy, co třeba nemůžete úplně naplno odpočívat. Přeju vám krásný večer a zase někdy příště, nashledanou. Thank you.